ředitel Domu národnostních menšin a to je organizace, která se věnuje národnostním menšinám na území hlavního města Prahy. Je založená a financovaná hlavním městem Prahou a fungujeme už skoro 15 let a sídlíme dokonce tady nedaleko Národního muzea, kde se tato konference koná. Tato konference mimochodem a toto setkání národnostních menšin tak už má dlouhou tradici, takže letos už si připomínáme 20. ročník. Tato akce Setkání národnostních menšin je tradiční akcí, kterou původně pořádal magistrát hlavního města Prahy a vlastně od té doby, co vznikl Dům národnostních menšin v Praze, tak převzal organizaci této akce. Letos je 20. setkání národnostních menšin, setkání jehož je součástí konference a společenský večer. Historie vlastně se začala psát už ve druhé polovině 90. let. Ta akce původně nebyla každoroční a vlastně každoroční se stala teprve zhruba někdy od roku 2010, proto máme letos 20. setkání. No a 20. setkání bylo náležitě oslaveno. Akce se koná v Národním muzeu, v nové budově Národního muzea. Je to vlastně budova bývalého federálního shromáždění, kde se tvořily dějiny a navazujeme tak na různými tématy, které se týkají národnostních menšin, ať už to byla témata historická, nebo jako dnes témata aktuální, výhledy do budoucna a tak dále. Dobre, ďakujem. Predstavte si a vašu funkciu. Já jsem Radek Novák a jsem zástupce ředitele Domu národnostních menšin. Moc vám ďakujem. A pokračujte ďalej. Děkujeme. Buďte dobrí, vy dneska були учасниця, а й мали сте файний реферат на нашу русинську тематику у рамках многих національностей, які живуть на території Праги, Чехії. Будьте добрі, маленько про цю акцію і ваше видіння. Já besedovala o tom, že rusínská téma Rusiny i téma Podkarpatské Rusy interesuje všech. Neliž našu menšinu rusinskou, našu nacionálnost, alebo i majoritné občestvo, значит média, naukouci, mladí lidé interesují se Podkarpatskou Rusí i rusínskou tému. To se pokazalo například i před minulým ročí, když byla hodovština, byl jubilej přiključení Podkarpatské Rusy v Čechoslovakii 1919, tak v 2019 дуже mnoho písali, vyšly studii, naučili je. Mladí lidé písali diplomové roboty, taky absolventský, magisterský. Prostě my se radujeme i chceme, že by ta reflexia rusínské témy i podkarpatské témy prošla do, jak povíste, do жизни lidí, do jejich tu žijících Rusiny. Když by oni znali, co oni Rusiny, čemu oni Rusiny, jak to bylo se zvršením rusinské nacionálnosti například. Nechvataje liš reflektovat naučnými staťami. Treba, aby to přišlo do srdce. Добре, дякую. Практично у пару словах виразили сте ушитку ціль і конференції, і того, що сте хотіли днеска повісти. Так дякую вам дуже красно. Ми робимо, то не я роблю, всі роблять. Ціла Ваша екіпа. Наша екіпа, так. Добре, ще раз вам дякуємо, а най Бог вам дасть здоров'ячка ще на многі роки. Не за що.